Ahojte, vraciame sa do nového Narakortu a aby to nebolo menej zaujímavé, treba povedať, že s celkom slušnou bolesťou hlavy a všímajte si titulok tohoto streamu. Titulok vyzerá, že Magistrov koniec. A neviem, či vzhľadom na bolesť hlavy, ktorá ma prepadla, nie je príliš ambiciózny. V každom prípade, ak mi chcete náhodou donatnúť na nejaké analgetika, tak to bude silne vítané. Pretože ako si... Naozaj je to dosť strašné. OK. Takže sme v novom Narakorte. Kde sme prestali, blíži sa večer a my máme ešte čo robiť, si myslím. Blíži sa totiž koniec kapitoly a chcel by som ho stihnúť ešte v tomto vysielaní. Takže aby sme to mali také zaujímavejšie, idem hneď na to. Prvé, čo potrebujem pozichrovať, a musel som nad tým naozaj chvíľku rozmýšľať, je nejaký ten job, ktorý mám tu na... v... kláštornej štvrti. Dal som Carmen lektvar a je otázne, že či Carmen už ten lektvar Vincentovi dala. A ak mu ho dala, budem s ním musieť asi hovoriť. A keďže sa blíži večer, tak musím fakt ponáhľať, aby som ho stihol ešte v službe. Ano? Tak co? Pomohl ten kouzelný lektvar? Namíchala jsem ho Vincentovi do vína a dala jsem pozor, aby všechno vypil. Ale nestalo se nic. Budeme muset najít jiný způsob. Ano? Víš, mezi lidmi se povídá, že opravdová láska dokáže změnit netvora v člověka. Ale my už se přece milujeme. A poměrně často. Měl jsem na mysli jinou formu lásky než postelové radovánky. Když on Vincent nechce o lásce nic slyšet, já jsem si jistá, že mě miluje. Jenom když se zlobí, tak mi nadává do kurev skurvených. Karma. O, pěkně. Však já vím, že jsem kurva. Ale pro něho, kdyby chtěl, bych klidně byla jako jiné ženské. V neděli bych chodila do kostela, vyparádila se k sakru. I vyšívat bych se naučila, kdyby chtěl. Poslyš, Carmen. Vincent by v prvé řadě musel chtít přestat být vlkodlak. Řekni mu, že ho miluješ a jak ses ho snažila vyléčit. Jestli není úplná svině, něco s tím udělá. Není si jistý. Váhá mezi mnou a svou prací. Musí se rozhodnout, co je pro něj důležitější. Promluv si s ním, zaklínači, prosím. Je právě ve službě. No dobré, sice jsem ho tam neviděl. Pri najhoršom to necháme na ďalšie ráno. Kromne toho musím šetriť. Pekne rostú travočky. Vincent, nedal mi to smerovku k Vincentovi? Nedalo, sakra. Viem,
On tu nie je. Vôbec nie je ten človek. Ani náhodou, ani trošku. Dobre, takže toto musíme nechať na ráno a to je dosť problém, pretože budeme musieť niekde prespať jednu noc. Alebo niekde preflákať jednu noc, alebo pregrindovať, alebo to je jedno. No. To je trochu problém. Ale možno by som to ako až taký problém nevidel. V každom prípade, keby som aspoň postúpil o level, to by sa určite zišlo, pretože ma čakajú pomerne ostré boje. Vypadáš nebezpečne a k tomu tá zbraň na zádu. Jedmá, schovejte ženské. Ďalší, koho musím lokalizovať, je Radovid. Pardon, takto. Radovida mi v podstate označila Chris. Takže s ním ideme hodiť reč. Určite to bude veľmi zaujímavé. Opak, tu máme niečo na predaj. Áno. Bo teraz by som tak povedal, že treba popredať, čo sa dá. Baviť sa teda, čoho sa dá. No, zrovna zbrojár možno nie je ten najsprávnejší človek. Ale nejaký, nazvime to, že obchodník s cetkami. Tady nemáš co dělat, jel vás. Nechci žít plán. Exotické zboží ze Zerikánie, provoněné kořením. Uha, no moc toho nekupuje. Nohy brácho. Jsem velkoobchodník. Žádný kramář. Co pro tebe můžu udělat? Perkou se zbavíme aspoň. Jeden si necháme, samozrejme. Niečo sa mi tak marí, že ten predávač látok mal nejaké vážne veci, len neviem, či som už u ňoho nebol. Jestě mladý stromků a všechny zelené, jak žáček při zvíčce, rozumíš? O. To sa vždy zíde, teda však no. A teraz môžeme ísť pozrieť nášho kamaráta Radovida, ktorý by sa mal nachádzať podľa všetkého tu. Áno, správne sme. Rad tě zase vidím, zaklínači. Zdravím, Radovide. Tentokrát není mezi námi žádné magické zrcadlo. Našel si můj úkryt. S pomocí Triss Ranuncul, předpokládám. Ty znáš Triss? Ne osobně. Znám Filipu Eilhart a ta zná zase Triss. Chtěl bych s tebou mluvit. Kdo jsi?
A teď nemyslím tvé jméno. Dobrá otázka, na kterou ale není lehká odpověď. Můj otec byl zavražděn během války s Nilfgaardem. Od té doby se snažím najít jeho vrahy a nastolit v Redanii pořádek. Bohužel jsou kolem mě samí skorumpovaní rádci, přehnaně ambiciozní čarodějky a fanatičtí kněží věčného ohně. Takže je to stejné jako v Temerii. Nic ty skurvisiny nepřitahuje tak jako moc. Chtěl jsi něco? Všiml jsi z těch divných výnosů ve Vizimě? Slyšel jsem o nich. Sice nesou královskou pečeť, ale podle mě to bude podvrh. Pověz mi víc. Přesně jak říkal Talar, to není Foltestův podpis, jeho rukopis bych poznal. Znáš Talara? Samozřejmě. Byl bych blázen, kdybych nezdal temerského vůdce špehu. Takže Foltest to stanné právo nenařídil? Ne, měl bych mu dát vědět. Kdo je Filipa? Jedna z nejváženějších osob v Redanii. Je to čarodějka. Podplatila, omámila či jinak přesvědčila vlivné redanské měšťany. A patří ke stejné loži jako ta tvoje Triss. Čaroděje nepřijímají? Ne. Každá z těch čarodějek věří, že má právo řídit osud světa a občas se podle toho i chovají. Aha. Čarodějkami nepohrdám. Jsou krásné, chytré a užitečné. Alespoň tak se prezentují. Ale jednoho dne dostanou, co si zaslouží. I když zrovna Triss musím přičíst k dobru to, že své přítelkyně už jednou podrazila. Nevím, či ta Filipa nie je náhodou ta z toho zrkadla. Já Triss věřím. Na to pamatuj. Co máš společného s Adou? Doufal jsem, že jí přesvědčím, aby si vzala redanského prince. Na oplátku by Redanie mohla Temerii pomoci proti Skojatel. Spojená království by mohla čelit rozpínajícím se řádům a cechům, navíc... Výborně, přesvědčil jsi mě. Bohužel nejsem Ada. A co si o ní myslíš ty, zaklínači? Z mého pohledu? Z pohledu experta na stvůry. Zlomil si její prokletí. Ovšem. A mohla by mít ještě děti? Ano. Zdravé lidské děti? Věřím, že ano. Ale neuškodilo by, kdyby ji prohlédl někdo, kdo se v tom vyzná. Děkuji ti, zaklínači. Doufám, že tenhle rozhovor zůstane jen mezi námi. A ještě jedna věc. Vím, že se Adě líbíš. Snaž se prosím nemíchat do redanských rodových záležitostí. Neboj se, králi. Do ničeho se plést nebudu. Kdy jsi na to přišel? Podle toho, jak na tebe tví lidé hledí. Podle toho, jak jsi mluvil o Redanii a Adě a podle tvého prstenu. Zavítáš-li někdy do Redanie, navštiv královský dvůr. S Bohem, zaklínači. S Bohem, no, děkujeme. Králi. Tu má chalan. To jsme sice velmi nezarobili, ale... Možno to ještě speňažíme. No ale asi až další den. Dobré, blíží se večer. A musíme čakať tam minimálne do rána, aby sme mohli hodiť reč s Vincentom. A pozrieme, či náhodou netreba urobiť... Toto nemá asi nič s tým, čo robím. Povedať, že keď si teraz ešte skočím trošku grindnúť, však už netreba veľa, len nejakých 700 bodov, tak sa vôbec nič nestane. A keď pôjde do tuhého, každý jeden bod bude
Dobrý. Oh, já mám nic. Geralte, můžu si hrát s tvým mečem? Později, Alvin. Až budeme sami. Mm-hmm. Ahoj, Tris. Jseš si jistý, že ho nebudeš rozmazlovat? Nechci, aby z něj vyrostl vybíravý spratek. Neboj. S Bohem. Nič nové v podstatě, aspoň doufám, ale idem využít jej teleport. Odveziem sa do bažín. Už nebude to jednoduché, ešte musím jedno nemožné spojenie uzavrieť. O nemožné ako nemožné. Toto je perfektné, ale ťažko kombinovateľné. Láka. Zasa tu. Aha. Prežil. Prečo mi tak dali zabrať sa kraša? Ja som tam izlikol zo zbrane, alebo čo? Ne.
to je pekné, toto je super. Sa nejaký bonus k regenerácii života. Jaj. Je to depka, že človek tu pôsobí už pekných pár týždňov, keď sa tak vezme. Len to stále nejako necítiť. Koľko vlastne teraz chýba? Vlastne 30 tisíc, no to nemám šancu, samozrejme len tak. Ale s tými pár kurliškami, ktoré sú v jaskyni, sa to v podstate nejakým spôsobom dá zmenšiť ten, nazvime to ten gap. Dobre. Poďme si nevypnúť teda. Aha, budeme toto musieť trošku vyčistiť. Thank you.
další. To už není ani vtipně. Takže budeme bojovať s ľuďmi hlavne, s skupinami, ale mal by som si dvihnúť aj toto už pomaly. Poďme najprv na tie bronzové talenty, tie už nie je veľmi kam dávať. Oslepený protivník, no dobre, tak ja by som to ešte predsa len dal do znamení. Len je ten štít. Áno. Irden je bariéra, takže tá je OK. Strašenie. O, dobre, môžeme to urobiť takto, že dáme ocelový rýchly a ocelový silný na štyrku. A trojku. A niekde tu bol taký celkom dobrý talent, že miesta moci využívať dvakrát denne. Toto, super. Takže myslím, že toto je celkom dobrý setup. Pozrieme si ešte alchýmiu.
Hlavne koľko máme mačičiek, tak jednu urobíme. Alebo aj dve. Lastovíček máme ešte relatívne dosť, takže to nebudeme. No a to je asi všetko zatiaľ. Môžeme sa kľudne vyspinkať do Ružova. Aj, aj, a hneď tu po mne. Snáď ani není možné, čo ich spadzujú. Neuveriteľné tieto plošné útoky. A to môže byť ešte horšie, ako som si všimol. Idem donútra. Oni ma budú určite aj tak čakať. Ale tuto má aspoň nejaký význam teda. Takže určite si dáme lastovičku. Určite si dáme mačku. No, sú tu kuhališkovia. Thank you.
už sú počty. To už sú počty zvieratiek, ktoré sa celkom oplatia. Á, to je zvočka. Aha. Vlčko. Vlky sú zrovna tí, ktorých nemám veľký záujem kilovať, no ale tak ako čo. Nebolo ich nejako veľmi veľa. No na spiatočnej ceste určite ešte niečo stretnem. I? Chudák havino. Takže dá sa povedať, že nejakých možno 3000, 30 tisíc sme si zadovážili. Nemám veľkú chuť sa tým zaoberať ďalej. Ide. Aj chlapci.
No dobra. Až tak nám to zase nepomohlo. Ale ak vezmeme do úvahy, že asi väčší vodový nárez sa nedá vôbec zohnať, tak sme urobili čo sme mohli. Vozník tu nie je. Voda je nejaká neklidná. Co? Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? No dobré. Připravený. Ano, do města. Rozhodne sa mi teraz hodí ísť to nejako vyspať alebo vymeditovať teda do rána, koľko je 3. Potom musím stretnúť určite Vincenta. Potom môžem ísť vybavovať spojenectvo so Skojatel. Môžeme si aj ukázať, kam ma pošle Siegfried za to, čo som urobil v banke. Som celkom istý, ale skúsiť to môžeme. Ja nie som si istý, či je pri kláštore. Je. Nie, není. Dobre, nevadí. Takže ideme sa proste vyspať. Thank you.
No, kde pomůžeme si u krčmoša? Že mi žádná holka neodolá. Jasně, protože ty... No. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? No, trošku si to tu upravíme. Že... Taký fistech, to asi moc netreba. Krstene. Asi tiež moc nie. Počie kože tiež si neviem predstaviť, kto by kúpil. Leder je tesáky, aha. Toho máme, ale nejaké pivo, ktoré máme vo veľkom množstve, by sa nám možno zišlo, keby sme potrebovali s niekým piť. Toto máme vo veľkom množstve. V podstate som celkom spoko. Fajn. Výrony. To by som si ešte mohol ísť dať praviť do meča ráno. Prieborného pre zmenu. Platiť budem samozrejme drahokamom, čiže napríklad... Napríklad zafírom. Dobre, to by mohlo byť, si myslím celkom. Ticho, nebo tě uslyší. Víš přece, jak dokáže mlátit. Vysoukáme se. No jo, na vonku. Více mezi lumpami, ale čo už. Co to bylo?
Fajn, takže... Takže proste do rána bílého. Úsvitu, takto. O, 5 hodín straty, ale tak s tým moc neurobíme. Smrdí to tady. Ešte stále pôsobí mačka, to je úžasné. A ideme sa porozprávať so Siegfriedom. Inak povedané, ideme sa nechať poslať do Riti. Len na ilustráciu, že ako to dopadne, keď... Ono je pravda, že voliť medzi spojencami Skojatel a Rádom to bolo dosť. No však uvidíte, pozrite sa. Jak se sem opovažuješ přijít? Uklidni se. Nikdy. Po tom, co se stalo v té bance? Ale já... Snažil ses zničit důkazy, šel si tam dolů sám. Přece. Pomohl si veverkám utéct, našli jsme těla Kikimor. Skojatel by to sami nezvládli. Nebýt zákonů, tak tě na místě zabiju. V skutečnosti tým Kikimorám asi dali viac Skojatel jako já, no ale tak čo už. Prostě hnusný odpis. Že títo už odo mňa takisto nebudú nič chcieť kúpiť ani nič pre mňa urobiť. Možno ale Trpoš by mohol, ale minule nechcel. A to už som bol posekaný z Rádom. Ale skúsiť môžeme, za to nič nedáme. Možno je to Buk. Ahoj. Potřebuješ něco? Prodáš mi něco ze svých zásob. Já obsloužím jen ty, které mi někdo doporučí. Nestojím o to, aby mý zboží pak někdo použil proti nelidem. Zbohem. Takže, jako keby nevěděl, že jsem pomohl Skojatel. Zlým teraz už nemáme moc čo preberať. Máme čo predať ešte? Predať by sa aj dalo. No určite ešte skočím k alchymistovi. Ale najradšej by som stretol Vincenta. To je teraz taká dosť podstatná oslovka pre ďalší postup. Bohové, dejte mi trpielivosť. Vinciš, Vinsko. Tu je. Tak si to pre istotu sejvneme, lebo jeden nikdy nevie, čo sa stane. Vítej. Čau. Carmen mě poprosila, ať za tebou zajdu. A ze zaklínače detektiva se nám stává zaklínač terapeut. No. Ve zkratce. Carmen se nelíbí, že jsi vlkodlak. O co ti jde? Já si to nevybral. Mohu tu kletbu sejmout, ale musíš si to sám přát. Chtěl bys zase být Skarmen? Zaklínači. Zřekneš se své nadlidské síly pro lásku. Síly, kterou používám proti zlu. A která tě jednou pohltí. Ještě máš na výběr. Popřemýšlím o tom, zaklínači. Láska dokáže hory přenášet, ale... Musí být skutečná. No, dobre, no. Otázne je, čo teraz, tak poďme na to takto. Na Carmen skočíme po obede, však on sa možno dovtedy vysloví. A nepôjde mu zatvárať spojenectvo so Skojatel, kým si to oni dvaja nevyjasnia. Radšej pôjdem ešte raz do tej jaskyne. A to by sa mohlo oplatiť.
Vypadáš nebezpečně a k tomu ta zbraň. Takže ideme si nechať vylepšiť strieborný meč. Pamatuj, kde tady nemáš co dělat, Bielovlas. Jak ti můžu pomoct? Chtěl bych vylepšit zbraň. Dones mi nějakou rudu nebo runové kameny do čepele. Nakolik to přijde? Nemám rád daně a odvody cechu, takže raději pracuju za zboží. Co tedy chceš? Dej mi za to drahokam, který by se hodil pro jílec meče hraběte Deveta. Podívám se, co by se dalo dělat. Podívám se, co by se dalo dělat. Prečo ho nechce? To je zvláštne. Nějaké čudné. Meče asi nemáš jen pro parádu. Zdeš tě rovnou pod oku. Do mého skromného hostince zavítal slavný lovec oblud. Buď zdrav. Čím posloužím? No, toto nebude také jednoduché. Ono to vyzerá, ako keby toto nemohlo s hlnami. Dosť zlá. Dobre, ideme za alchymistom ešte. Nie je to také jednoduché. Pokud tě lákají tajná umění, zvláště alchymie, rozhodně si mé zboží prohlédni.
Jo. Celkom zaujímavé, keď to človek takto predáva. Celkom fajn, no. Dobre, myslím, že takto to môže zostať. Že už k tomuto proste netreba nejako veľmi veľa dodávať. No a teraz... Teraz čo, no? Tak teraz poďme skúsiť Carmen. Nebezpečně a to zcela postačí. Takový nesmysl. Vypadáš nebezpečně a k tomu ta zbraň. Vincent vyzerá byť v pohode. Teda, no uvidíme, čo povie Carmen. Rotan. Rotan je dobrá maska v podstate. Len sa dosť opakuje, by som povedal. Na toto som zvedavý. Ano? Mluvil jsem s Vincentem. Nevím, jak ti poděkovat. Tolik štěstí najednou. Vážně jsme si promluvili. Řekla jsem mu, že ho miluju. No konečně. Řekl, že když mi na tom tak záleží a tolik se starám, tak si láska zaslouží dostat šanci. Poprvé v životě jsem ho viděla plakat. Někdy bývají nejlepší ta nejjednodušší řešení. Ale to není všechno. V poslední době jsem v posteli nenašla chlupy. Nerada bych to zakřikla, ale možná to nakonec dobře dopadne. To rád slyším. Opravdová láska dokáže zázraky. No. Sice od rána o tej chlupy si toho moc nemohla pohľadať, ale tak budíš, no. Fajn. A ešte skúsim u jazdbára stretnúť, lebo možno, že tie flederie tesáky sa mu budú páčiť, ak som ich už náhodou nedal. Zoli. A keby aj, tak to už.
No čo? Můžu ti nějak pomoct? Já o ně. Zbohem. Dokud jim nějaký zub nepraskne. Dobré, takže Fleder je som už asi použil. No a teraz to asi uložím. Takto. A dáme si chvíľočku prestávku v streame, po ktorej budeme pokračovať. Zeslábla. No. Tak toto bude pomerne zaujímavé. Ideme si teda pre tých spojencov. To sú v našom prípade Skleatel. Nič iné nám nezostáva. Do zíti s tou kouk existencí. Ivaldiho banka. No. Čekníme si ešte radšej joby, čo máme rozrobené, lebo im to ďalej nepohneme, lebo to je súčasť. Áno. Nechce nič z toho, čo mám. V tejto kapitole už nemám koho. Hotové. Dobre, to znamená, že už naozaj tu nemáme nič. Čiže tu môžeme zrušiť sledovanie. To není prečo už. Čau, Nevin. Vlku? Mám návrh. Chceš zničit salamandru? Jsou to také douané, ale trápí mě víc než jiní. Mluv. Mám mocné známé, kteří ví, jak tu organizaci zničit. Ne, že bych byl nadšený, ale jelikož jsi mi pomohl... Vyslechneš je? Dobře, Vlku. Kdy a kde? V krčmě Nový Narakord v obchodní čtvrti ve Vizimě. Vizima je dobře hlídaná. Ale mám své metody. Počkej na náš signál. A Chris? A Chris tak za Chris, ale ja som bol v tom želivohdy. No koľko mi ešte chýba? 20 tisíc. Do postupu. Tým asi nič nedokážeme spraviť takto narýchlo už. $20,000 urobiť nejakým skromným jobíčkom za povedzme tento deň nevyzerá veľmi pravdepodobne. Pripraviť na steč! Takže naozaj idem za tou Tris. Niečo mi hovorí, že to bude veľmi zaujímavé. To je to najposlednejšie štádium, do ktorého som sa dostal, keď som to pred rokom už pomaly hral bez záznamu. Že zhruba si pamätám, že čo sa tam udialo, ale... Co sa to opilství musí? No a na toto som strašne zvedavý. Thank you.
Seš si jistý, že ho nebudeš rozmazlovat? Nechci, aby z něj vyrostl vybíravý spratek. Našel jsem spojence. Skvělé. Setkání s Leewardinem je ideální příležitostí pro rozhovor. Souhlasím. Geralte, asi bys měl vědět, že jsme naštvali pár mocných lidí. Tenhle rozhovor může hodně změnit. Co tím myslíš? Jestli máš ve vizi mě něco rozdělaného, tak to dodělej teď. A připrav se, potom už může být pozdě. Hotovo. Setkáme se v novém Narakortu. Informuji všechny zainteresované. Jak víš, koho? Jsem čarodějka, nezapomínej. A tvé myšlenky jsou tak hlasité, že mi to občas nedá. Hodně. Takže asi by som to mal sejvnúť. Geralte, jsi v nebezpečí. Co? Proč? Vojáci se dozvěděli o vašich setkáních. Salamandra má zvědy i v armádě. Musíš utéct. No, to neudělám. Musím si promluvit s ostatními. Salamandři tu budou každou chvíli. Tak se jim postavím a ty uteč. Asi o mě nemáš nejlepší mínění, když si myslíš, že bych tě nechal ve štychu. Čekal jsem, že tu zůstaneš a budeš bojovat. Mí lidé jsou připraveni. Jsou tu dobrovolně. Nenech se zabít. Jestli se ti něco stane, tak Carmen... pochopí to. Městská stráž? Jak jsi? Nejsi jediný, kdo má špehy v armádě. Vincente, zastávat se zaklínače bylo bláhové. Nemáš šanci. Uvidíme. Zdechneš hezky pomaličku. Tak. Drsný dráb a děvka, skutečná láska. Láska, která překoná i kletbu. Jako v pohádce. Svět, kde vládne opovržení a lakota, svět plný banditů a vrahů. Opravdová láska dokáže zázraky. Ztracené případy stojí za námahu. Jako v pohádce. Thank you.
budeme s tím muset něco udělat. Rychle. Dobré. Aha, už sa nedostanem von. V tom prípade... V tom prípade takto. Napapáme sa, lebo však už nám nič iné nezostáva. A v podstate môžem pozahadzovať ešte aj tie brošne. Konečně jsi tu, vlku. Buď zdrav. Už jsme na tebe čekali. A dohodli jste něco? Jevin souhlasil, že bude spolupracovat. Za určitých podmínek. S těmi podmínkami to vyřídíme později. Vše je připravené. Připraven? Teleportace, vlku. Díky tomu kameni, co jsi sebral. Tristě teleportuje s Jevinem do Salamandří základny, kde otevřete elfům bránu. Kdy? To ještě musíme promyslet. Slyším kroky. Dveře jsou zamčené. Otevřete ve jménu krále Foltesta. To je Devet. Máme problém. Víme o vaší nelegální schůzce s elfem. Čarodějko, můžeš nás teleportovat hned teď? Má jednotka je připravena. Zbláznili jste se. Může to být naše jediná šance. Ak imbaga ahara! Kdysi jsem viděl mága, který se teleportoval bez nohou. Na tři vyrazíme dveře. Na druhou stranu. Derk Ambra, der Hadrian! Aj, aj. Asi by som si mal niečo dať. Ešte. Takto. Takto. Fajn. Bohy sa ku mne nedostanú. Najemnem sa. Železňák a masová a art. Kde to jsem? Slečna čarodějka to tentokrát trochu přehnala. Slečna čarodějka náhodou celkom v pohodě. I když možná lepší tady než uprostřed nějakého sálu. Bojujte, parkanti!
A železný meč? Tak. No by sa to malo celkom... Poď. Že treba popozerať hlavne nejaké truhličky, hentá. Dobre, teraz si to zase sejmneme. Teraz naozaj je asi najmúdrejšie krok za krokom pekne postupovať. A... Nikto mne neslyšel. Výborne. Měl bych tu byť sám. Ale je tu Erin niekde. Nemáme moc času. Jevine? Musíme otevřít bránu, aby můj oddíl mohl dovnitř. Kde je Triss? Pryč. Musela se také teleportovat. Ale podařilo se jí předtím na tebe seslat Alzurův štít. Alzurův štít? Je to nějaké mocné kouzlo z knihy, kterou si našel v bažině. Divné. Nepamatuju se, že bych jí tu knihu dával. Zaklínači, mý bratři čekají. To chceš bojovat proti celé základně Salamandry sám? Nějaký nápad. Salamandři na svou základnu vstupují magickým portálem, který před lety vytvořil můj lid. Využijeme to? Triss tvrdí, že se to dá aktivovat kamenem moci. Naštěstí tu jeden je. Napravo. Ale hlídá ho mák. A mága treba tuším... Silný, plezný. Tak to
nejako a možno bude ešte tu nejakých pár typov. Nič také zvláštne. Salamance nikdo odporovat nebude. Nikdo! Dobre, takže ložíme. Teraz sa budeme snažiť dostať k portálu. Sakra, čo? Za nejakou bariérou, to si ešte raz sejmnem a idem to preskúmať. Postavil ses proti Salamance! Aha, ja. Dobre. Naozaj. Thank you.
všeckým! Bílý vlk, čekali jsme tě. Vidím, že jsme tu všichni. Výborně. Ha, v bažinách jsem tě podcenil, ale teď už mě nepřekvapíš. Kráčíš za svým cílem stůj, co stůj. Elfové, které si přivedl, jsou předem odsouzeni k smrti. To bych neřekl. Elfská rasa je odsouzena k záhubě. Lidé jen urychlují nevyhnutelné. Rozhodneš-li se moudře, uzříš naplnění velkého plánu. A co když odmítnu? Nic se nezmění, jen bude o jednoho zaklínače míň. Velký plán pamatuje na všechny možnosti. Přidej se k nám a přestaň být překážkou. Dopověz to. Bojuješ za věc ve jménu nejasných principů. Bloudíš labirintem intrik mnoha dalších lidí, neznáš velký plán. Zemi vládne zvrhlý monarcha, který po dlouhá léta dovolil, aby jeho dcera zabíjela lidi. A za války navíc umožnil Nilfgaardu plenit a pálit sousední spřátelená království. Za něj chceš bojovat? Skrať to. A když ne Foltest, tak kdo? Lože čarodějek? Možná spíš Sranuncul, ale vůbec nevíš, jak se ty mrchy snažili ovlivnit poválečné smlouvy. Přesídlování, deportace, nevyřešená záležitost se Skojatel a spousta dalšího. Teď jistě učiníš nějaký oslnivý závěr. Salamandra není zlá. Ne víc než ti, kteří chtějí sami rozhodovat o vlastním osudu. Jestli Salamandra není zlá, co potom Javed? Nemorálnost, znásilňování, vražda, zrada. Jak bys takovou zrůdu nazval? Budoucnost, zaklínači. Evoluce, nebo chceš-li osud? K čertu z budoucnosti. To bych radši bojoval s nočním můrou, i když to obvykle nemá cenu. Ale tentokrát to cenu má. Teď už mě nepřekvapíš. Zemři. Co to? Dostal jsem štít. Dohlédni na to, nemám žádný. Zaujímavé. Javedovi v bažině nevydrželi nervy. Klidně mě mohl zničit a utéci s knihou. Ale on prostě utekl. Alzurův štít fungoval krásně. Javed utekl a magistra tam nechal. Příště ho utéct nenechám. Takže ještě stále máme s Javedom problém. Geralte, jsi v pořádku? Co? Co se stalo? Zasáhli tě, ale zdá se, že tě čarodějčino kouzlo ochránilo. Alzurův štít. Magistr uprchl. A ta bariéra nám blokuje cestu. Najdu ho. Čarti, zkusný všecky! Dobré, tak asi to mě musím zase uložit. Vím, že to na to bylo zložité. Další lastovička. Oh!
zabiju tě. Týka lútu, asi toto nebude bohvie čo. Takže asi ideme po magistrovi. Život za chvíli skončí a já ti dokážu, jak zbytečný byl. Zemřeš s poznáním, že celá tvá existence byla jen historickým omylem. Keci, magistře! Za každou cenu se snažíš zabránit stvoření nových zaklínačů. Ale proč? Odpověď na tuhle otázku je překvapivě prostá. Cítíš, že už pro tebe není na tomhle světě místo? Za svou existenci vděčíš konjunkci sfér. Ale tví stvořitelé udělali chybu. A víš jakou? Můžu požádat o osvícení. Zapomněli ti odstranit emoce. Měl jsi zabíjet obludy bez soudů, filozofování a pochybností. Jsi nedokonalý. A tenhle neúplný, pochybující a nemoderní šílenec tě teď zabije. Zvítězil jsi. No tak, tvůj drahocenný poklad zaklínačů čeká. Máš, co jsi chtěl. Neslituješ se nakonec? Za optání nic nedáš. Vážně dokážeš odrazit letící ší? To je veľmi nepríjemné miesto. Thank you.
Bart pripravený. Výborný hromadák tiež. A toto bude dosť drsné. A ide po mne. Či to nebude lepšie urobiť takto. Ah!
idea s tou F3 je asi dobrá. A s Argom tiež. Bude pokusom. Potrebujeme art. Odpěry. Mohl bych je převrátit, abych zablokoval průchod. Toto je dosť frustrujúca časť, ako vidíte. Ja som to raz urobil na pokraji všetkých síl, samozrejme. Musíte byť správne ďaleko proste. Ďalej. To sa nedá nejako veľmi presne riadiť toto. Úplne najkoncovatejšom konci, na akom som kedy bol. Uj. To som strašne rád.
Aj, aj. Takže salamandru podporovala A2. Ja si asi tie veci ešte prečítam. Azarty idiot. Magister tomu šéfoval a Azar bol len... oné? No, vyzerá to, že naozaj... Aha. Aha. Moment. Berengar? Aha, to tam nebolo priamo spomenuté, ale nevadí, super. Aha, čiže niekomu hlásil alianciu s Adou, že nic moc. Wow. Dobre. No a ešte sme tu mali... ...osomáka. Hnev Kikimori. Aha. Dobre. To vyzerá, že sme to trošku... No dobre, asi by sme mali... Sem sa už asi nedostaneme. Určite by som ale mal odstraňovač jedov jesť. To je ten... ...jelý med. Lebo som dosť otrávený. Keďže som dosť otrávený, tak by som... No, ale mačička by sa hodila. Dobre. Aj, aj. Aj, aj. No dobré. No a tu som sa už nikdy nedostal. A dá. Dosť blbé. Měla jsem tušit, že zjistíš, kdo za těmi padělky královských pečetí stojí. Neměla jsem v tobě vidět jen zabijáka nestvůr. A v soukromí jsem ještě uchvatnější. Je nějaká šance, že jsi nedomyslel i zbytek? Vím, že splánovala převrat a během nepřítomnosti svého otce si chtěla uchvátit moc. Také vím, že se v Salamandře našla spojence. A své plány nezměním. Tímto tě odsuzuji k smrti a poprava proběhne okamžitě. Vysosti, Ado. Je mi líto, Geralte. Zákon nikdy nespí. V
V tom případě mám jako odsouzený právo na jedno poslední přání. Naposledy mě polib. Skandální požadavek, ale poslední přání je posvátným zvykem. Budiš. Přej si něco, zaklínači. Někdo ho teleportoval. Za to zaplatí. Tak, Ace nás zachránila, potvora žiarlivá. My sa ocitáme pravdepodobne v úplne novej lokalite. Áno. Viděla jsem, jak si vypadl z té divné díry na obloze. Chytrá holčička. Máma říká, že jsem zvědavá a že strkám nos, kam nemám. Něco na tom bude. Já náhodou vím všechno, však se zeptej. Co je to ale za místo? Tady je pobřeží, cesta vede do vsi Bahnice a pak dál do polí. Je tam hezky. V jezeře je taky malý ostrůvek, kam se dá dostat jen na loďce. Opravdu toho víš spoustu. Já náhodou vím všechno, však se zeptej. Co se tu v poslední době dělo? Starostovic Alina se bude vdávat. Máma říká, že se berou pro peníze. Aha. Její sestře Celině prý se kvůli tomu Juliánovi zapalují lejtka. To je ten snoubenec Aliny, bydlí v hospodě. Co to znamená, že se někomu zapalují lejtka? To znamená, že je do toho Juliana zamilovaná. Aha, tak je to jasné. Juliánovi se líbí Alina. Celině se zapalují lejtka pro Juliána a Alině se líbí Adam, ale taky Juliánovi peníze. Dospělí jsou někdy pitomí? Rozhodně. Já náhodou vím všechno, však se zeptej. Zdálo se mi, že vidím město. To je zatopené město pradávné rasy, plné pokladů a nestvůr. Teď tam žijí vodníci. Trochu se jich bojím, ale ten, co se dává u sochy paní, je legrační. Můžeš ho potkat jen, pokud kolem nejsou jiní rybolidé. Přestávám se v tom orientovat. A občas nosím ryby elfíkům, protože jsou chudáci nemocní. Když se králi rybáři podaří nachytat jich trochu víc a na ostrůvku můžeš potkat paní. Je ještě krásnější než Alina. A taky se jí zapalují lejtka. Tak teď už se v tom vážně nevyznám. Dospělí jsou vážně pitomí. Jak se o nás můžete starat, když nic nechápete a pořád se vám zapalujou lejtka? Jen na pobřeží bezpečno. Jasně, jen občas vylezou z jezera zlí, hloupí vodníci a vyženou toho legračního vodníka. To se vždycky schovám pod rybářskou chýši. Chytrá holčička. No jasně. Víš, kdo jsem? Jsi děda. Máš bílé vlasy jako každý děda. Sice jsi škaredý, ale líbíš se mi. Mám to ale kliku. Já náhodou vím všechno, však se zeptej. Dávej na sebe pozor. Tak. Kde mám kočičku? Ocitli jsme se kdesi. Tak si to asi uložíme. No a dnešok. Stačilo.